Dobrý den. Závěr dnešního vysílání patří opět pozvánce Kam za kulturou v příštích dnech. Hned v úvodu vás pozvu zpět do kina Mže na promítání. Ve čtvrtek 5. září promítáme film Nic nás nerozdělí. Silný příběh podle skutečné události o jedné rodině, která přežila ničivý úder vlny tsunami v Indickém oceánu. Nezapomeňte ve čtvrtek 5. září od 7:30 večer v kině Mže. Další promítání bude ve středu 11. září a hrát se bude film Dávám tomu rok. Muzeum Českého lesa zahajují v úterý 10. září v 17 hodin vernisáží výstavu s názvem 50 let České botanické společnosti v západních Čechách. Výstavu zahájí krátkou přednáškou o botanice a botanických sbírkách v Muzeu Českého lesa v Tachově Botanik a vedoucí přírodovědného oddělení Petr Mudra. Výstava potrvá do konce září. Dny evropského kulturního dědictví budou v Tachově v sobotu 14. září. Otevřené budou, ostatně jako každý rok, památky ve městě zdarma. Prohlídky budou komentované a v kostýmech. Na závěr připomenu výstavu Českého zahrádkářského svazu ve společenském sále od pátku 20. do soboty 21. září a ples stavebního bytového družstva k 50-letému výročí od založení, který se bude konat v sobotu 21. září od 20 hodin ve společenském sále Mže. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám krásný týden a těším se na shledanou.